Takže zdravím všechny. Já bych tady rád reagoval na video od Jany Hruškové, která ve svém videu vznesla nebo vyřkla jednu zajímavou věc, a to, že se jí lidi ptají na to, odkud ví, jací ti uprchlíci vlastně jsou, odkud přicházejí a jak může vědět, že nesou sebou takový problémy, jaký sebou nesou. Mně osobně nikdo si zatím nedovolil nějakou takovouhle otázku položit. A to z toho důvodu, že každý, kdo mě zná, tak ví, že bydlím v Berlíně. Takže vážení, co se týče těch uprchlíků. Jana to, co popisuje, tak v podstatě mluví pravdu. Protože se nejedná o žádný chudáčky nebo uprchlíky. Alespoň ne podle toho, co já každý den vidím a koho já každý den potkávám. Jak jsem dneska ráno psal na Facebooku, tak například neděle, 4. adventní neděle, toho byla krásným příkladem. Byl jsem na Alexanderplatzu ve středu Berlína, byl jsem tam s kamarádem, s Klausem, a když jsme přijeli na Alexanderplatz, tak se tam, odpusťte mi ten výraz, před vchodem nebo před tím vstupem na ten vánoční trh váleli ti takzvaní uprchlíci skutečně jako prasata, před sebou na kartonech napsaný nápisy I am refugee, please help me, please help us. Chlastali tam jak dobytek a prostě úplně něco neskutečného. Když jsme šli dál dovnitř, tak tam bylo lidí jako mraky, mezi nimi se tedy tyhle takzvaní uprchlíci nepohybovali. Ale na Alexanderplatz je jeden kostel, já teď přesně nevím jeho jméno, přímo stojí vedle u toho, přímo stojí kousek od televizní věže, kam jsem chodil, sice jako nevěřící, ale každý rok zapalovat svíčku. Tenhle rok tam je vstup zakázán, nedá se tam dostat. Za prvý, protože je tam teda údajně udělaná bauštele, nebo teda staveniště kolem toho kostela, ale je tam boční vstup. Když jsme ten kostel obcházeli, tak jsme tam potkali policejní auto s Němcema, kteří se tam bavili, prostě ty policajti s těma lidma. A z rozhovoru vyplynulo, že v tom kostele přímo na Alexanderplatzu bydlej tihleti ilegální imigranti. Takže oni nejsou už jenom v tom Berlin dom, ale oni už jsou i tady v tom kostele. Teď je chtějí dávat na Alexanderplatzu dozadu do těch paneláků, do těch bývalých kanceláří. A když jsme se vraceli zpátky, tak jsme si chtěli koupit jízdenku. Když jsme stáli u toho automatu, tak tam přišli dva, tihleti strašně zubožený a zotročení chudáčci, jo, zhruba 20 let jim bylo, normálně odstrčili Klause od toho automatu a začali tam ťukat si do obrazovky, něco tam vyhřvávat v arabštině, tak jsme teda jakože slušně požádali, aby jako šli do fronty, protože za náma už bylo dost lidí, jo. Oni se na nás tam koukali, jak na vrahy, a vůbec úplně s normální ignorací prostě pokračovali v tom, co si tam jako u toho automatu rozjeli. No tak to už jsme se naštvali a prostě jsme je odtamtud v uvozovkách vyřvali. Jo? Ale tohleto chování jejich, arrogantní, je naprosto skvěle prostě popisuje, protože oni jsou opravdu arrogantní. Dneska zase jel jsem ubánem do práce, sedl si tam vedle mě jeden tady z těch, taky mladej. Já jsem teda tady ještě nepotkal jedinou rodinu s dětma, z těch takzvaných uprchlíků, to jsou samý mladí lidi, samý mladí. Sednul si tam vedle mě a normálně mě odstrčil skoro ze sedačky. Jak se tam roztáhl. To jsou takové maličkosti, ale prostě to přesně vystihuje tuhle jejich aroganci.
Prostě, že oni můžou všechno, oni jsou tady a prostě my se kvůli nim máme zbláznit. A takovýchhle případů už jsem tady zažil stovky, prostě stovky. A opravdu takovýhle otázky typu, jak můžeš vědět, jaký jsou, nebo jak můžeš vědět, co dělají, nebo jak můžeš vědět, čím si prošli. No tak to teda jako pardon, ale tohle to už mě opravdu dokáže vytočit. Takže jestliže Jana řekne, že je nemusí vidět, že je nemusí potkat a že je nemusí poznat, tak já jasně říkám, že já je vídám je každý den, poznávám je každý den čím dál tím blíž a můžu každého upozornit na to, že se nejedná o nic přívětivého. Takže lidi, probuďte se, nebo tohleto, to budeme mít v Čechách taky. A můžu vám říct, že pak už se tam nebudou řešit žádný maličkosti problémy. Ale opravdu to bude mít dopad na celou naší společnost. Děkuji vám za pozornost.